Pardubovým z Jednicí z Blovic, jak si doma udělal ovrubníky. Domácí nám řek, 30 odsoklů veška ovrubníku, dáme si vingl, já už mám první osazený, takže si změříme 30 od šňůry, pak si změříme 40 ke šňůře, to samé na druhé straně baráku, vykopneme si díru, aby jsme měli 5 až 10 uložení v betonu a můžeme začít. Že máme ovrubník, srovnáme si samozřejmě beton, aby jsme měli nějaký ovrubník pár 20, takže aby jsme tu měli nějakých 18, pak si ho doklepne. A už mám první osazený, že jo? Tak ho tam takhle dáme a ťukáme. A jestli držím palec, abych byl zalicovaný. Tak, takhle. Naklepnu. Vezmeme vodováhu. Jo, vidíte, že je to rovně. Já s ním nic nedělám. Více. Přihrnu. Takhle to vždycky utáhnu. Z jedné strany. Jo, nebojíme se to přimazat, záleží, tak jsem jde jenom kočíme, takže tady nemusíme bláznit. Z druhé strany, tak si to tam hrmem. Tak na to zatlačím, aby to tam drželo. Tak. Najdete nás na Facebooku ZZBlovice, Zednice z Blovic, na YouTube kanále, přejeme krásný čerty. No a takhle pokračujeme. Až nakonec. Zednicí z Blovic.